A já jsem Maky a vítám dneska se další Robloxu s Vendou. Jus. A dneska tady máme Lava Run. U nás jsme to ještě netočili, nebo respektive u mě jsme to netočili, teďka jsme si zkusili s Vendou jednu hru. V podstatě je to, že láva se zvedá nahoru a máme nějaké obíčko. První hru a první win, což jsem byla ráda, protože co si budeme u mě zrovna moc oby nejde. Sakra, to nedám. Jak to mám přeskočit? Jestli ty obskočíš? Do prčic, no, jenže já jsem zase nevyskočila nahoře. Jo a jo. Ty kráso. No, jako je fajn, že jako fakt každou hru máš jo, úplně super. Totálně jiný obličko. Super, já jsem mrtvá. Ne. Ty můžeš ještě sledovat aspoň. Budu na tebe koukat, zrovna mě to dalo na tu holku, co je vlastně před tebou. Já už vidím tebe. No, já cípnu. Jakože... Tohle je mega těžký. No. Ale očividně máme tady kluka, který to dal. No tak ten má taky hodně, a že jo, medium. Hodně. To je krásou. Kdyby no, to bylo easy, tak bychom to možná dali. Jo no, to bylo to předchozí. No, to bylo fakt jako těžký easy. Teďka máme všechno easy. Okay, tak jdeme třeba tohle prostřední, že jo. Jo. To zvládneme, zkusíme to. To je taková jako rychlovka oby, když se to tak vezme. Mhm. O, hustý. Jako vypadá to prostě dobře a vždycky jako prostě dokovat všichni nechcípnou, tak to jede dál, no. No jasný. Jdeme to! A jsou tady, sbíráte tady i nějaký jako věci od, jako z eventu, jak je Halloween, bude nebo bude, respektive. Tak to, už tam je láva. Ty vogo. To nestíhám. Ty já se vždycky nejse zorientuju, kde co vůbec jako nějak, do prčic. Kde je nějaký skok. No jasně. Tak jsem dole. Teďko ještě žiješ? Ne! Jo, ještě jo. Bože, tady jsou checkpointy, koukám. Jo, jsou. Ne! Jsou tady checkpointy, no. Dvakrát spadnul teďko, no, takže už to asi nedávám. Prosím. Dobrý, já jsem přímo za tebou. To si děláš ze mě legraci, ne! No tak já už to nedám, už to pod lábou, no tak skvěle. Tak... Já to dala. Aspoň si dám coin maky, pomoc! Dobrý. Měla jsem čtvrtá. Ty, vážně tady někdo to dal za 26-7 sekund, já mám skoro o polovinu víc. A tak oni si zase kupovali takový ty věci, jakože na zrychlení a takovýhle, víš co, že mají takový ty věci. Tak, no tak to celkem na prd, co si budem. No já jsem třeba viděl některý lidi třeba, že mají i větší skok, jo, a takhle. Jako, jestli je možný, že to potom za ty coiny můžeš nějak jako nakoupit, tak jako neříkám, to je dobrý. Jako proč ne, aspoň budeš nějaký využití pro tohle, že jo. Teďka nevím, jestli je to easy nebo ne, no řekla bych, že ne. Tohle asi nebude, no. To je právě protože těžké. Já to sotva, jakože jsem přeskočila teďka momentálně. No jasně. Ty kráso. Je a je tady tvoje oblíbené. Teďka? Obskakování do... Jo, to je obskakování. Kurně, dobrý. Ale jak to mám... Počkej, to nedám ani já. Jo takhle, ježišmá, tak to je kravina. Yeah. No tak, to jsem vřítím. Musíš shift lockem, ježiši Kriste. No tak já už jsem umřela jako úplně, protože tam nebyl žádný checkpoint. Tak tohle bylo fakt těžký, tyjo. Teda, já jsem taky už chcípnul, no. Jo, teďka, že jsi ještě řekl ne. No, řek. Jo, tak na Discordu jsem to neslyšela, protože jsi asi udělal fakt jako hodně nahlas zvuk, ale co se týče dveří vedle, tak jsem to slyšela. Kápu. Takže no, to... To bylo médium. Zas to dal ten týpek, který no, to vyhrál předtím. Prostě jenom dva to dali. Profesionál. Zas tak špatně na tom nejsme. Asi tak. Aspoň, zas tak špatně na tom nejsme. Ber to tak, že si tady aspoň nahoníme ego v tom, že vlastně na tom nejsme tak špatný. Jako. Nahoníme. Okay, no. Ale jako jo. No. Jo, tady dokonce máte udělaný i mapy. Si je tam můžete prohlídnout, teda pokud to není takhle, že jo, pomalý. Teda rychlý. Jo. Ale byly tam většinou easy hlavně a pak pár tam bylo, který jsou vlastně médium, ale nějak jsem to víc podrobněji neviděla. Jasně. Jinak ale je dobrý, teda musím říct, ono jak to v té, i v té lobby, tak to je takový otravný, když je to v lobby stejně, ale že je dobrý, že když se k tebe někdo přidá, nebo jakože je vedle tebe, tak jakoby, že instantně zmizí. To se mi strašně líbí, že vlastně potom nemusíme se jakoby tady hádat, že ne, já přes tebe nevidím a takhle. Víš? No jasný. To je fakt dobrý. Hele, konec, jsem tam. Taky. Krása. Ne, že ne, ale jak jsi říkal to taky, tak já jsem tě viděl, že jsi pod touhletou věcí a já,
Neříkej mi, že spadla. Ne, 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 zvládla jsem to. Je zajímavý, jo, vlastně my jsme všichni u sebe blízko, takže vás nevidím. No, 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 to je pravda. Ty easy jsou celkem dobrý, no? Nebo respektive není to tak špatný, že bychom byli tak špatný. Jo, jo, jo. Pojď radši sem, Vašku. Já už to mám hotový. No to jo, ale nikdy nevíš, jestli by tě to tam nezapočítalo. Já myslím, že snad ne, to mi neříkej. Nevím, jako sice jo, nahoře máš napsáno ten čas, jakože se ti to asi nezvyšuje, ale i tak. Kápu. Easy, tady jsou ty mapy, tohle dáme pryč. Já jsem třetí. Super, tyjo, těch map easy je tady fakt hodně medium a jsou tady dokonce tři hard. No, teda já nechci tu hard, teda. Tak respektive my jsme nedali ani tu medium, takže... No. Hele, to... pojď možná tady, nechceš, no aha, tak máme asi tady ten Forbidden Caves. To tu jsme taky neměli ještě. Podle mě většina lidí hlasuje hlavně easy a aby se to střídalo mi tak přišlo, protože pokaždý jsme zatím měli úplně jinou, že jo? Jo, jo, to, ale to je dobře, že se to střídá, že jo? Kdo by to chtěl, že jo, furt neustál mít opakující se mapy. No, to určitě. Je, tudy. Okej. Okay. Potrubí, už se připadám v nějakém escapeu. Počkej. Zatím dobrý. Zatím to zvládáme. Je. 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 To bude v dobrý. Pohodě, Maki. Dobrý. Teda sice jsem asi jako poslední mi tak přijde. No, ne, ale... Ne. Hele, za náma byly ještě nějaký, ale to už chcípli. Takže my jsme takový ty jediný... Přeživší, ne, Maki. Já jsem spadl dolů, já jsem to zvládneš. To zvládneš. No, to si myslím, že už nestíhám. Jo, to stíháš. Vážně jsem musel takhle blbě spadnout. To určitě stíháš, Vendo. Zase jsem spadl na takový tý trubce, víš co, jakože... No jasný. Jo, mám to. No, to stíháš úplně bez problémů. Dobře. Úplně bez problémů a jsem čtvrtá. Si děláš srandu. Jsi zase spadnul, jo. Teď už nesmíš spadnout. No nesmím, no, teď mám tady lávu, teď jsou nervy. Pojď. Pojď. Je dobrý, že po každý, vlastně na té mapě, je jiná, jiná ta hudba. Jo. No a přijde mi, že zatím se neopakovali, takže uvidíme, jestli tam vůbec bude nebo ne. Protože jo, buď já tam jsem nebude, slyšel, no. Nebo ne. Oh, škoda, že tam není ten hard, já bych chtěl ten hard. Pojď na ten Desert Temple, ten by byl fajn. No tam jsem šla. Jo, dobrý, tam máme Sem šla. Tři vouty, tak je to dobrý. Ale dost map tady jako je. Jo, a to je dobře na jednu stranu. Si vem, nevím, 10 jich tam bylo, easy, nevím, možná. A když si to tak vezmeš, tohle ta minihra by mohla být docela i dobrá na streamu. Jo, v podstatě jo, že jako by nikdo nic nekupuje, což je mnohem lepší oproti Tower of Hell, že jo? No, protože tam lidi dělají většinou na schvály. Ale že tady se nedá. Že nevidíš toho druhýho, takhle to říct, řeknu. K tomu bych se dostala, kdyby si nekecalo. Pardon, jsem to chtěl zdůraznit. Tak. A tady víš, teďka mají zase jinou hudbu. Jo, to je pravda. Takovou dramatickou bych řekl. A tady to nevypadá na to, že by láva nějak šla extra nahoru. No, ono to přijde. No to přijde. A to pak. Přijde, ale musí se nechat, že tam bylo ještě hodně. Tak si vem, checkpointy tady moc nemáš teďka. To je pravda, ale to je docela špatný zase na jednu stranu. No, takže když spadneš, tak seš vřetím. Ale počkej, Maki, možná jsem to dal jako první. Pokud mě teda ta holka Zoe, co je tady přímo, tady, která taky čeká. Ne, jseš druhý. O 500! To si děláš legraci. To není možný. A skoro, Vendo. Zmetek. A skoro. Rainbow jsme ještě, nebo tady i Free the Facility, cože? Nevím, to by bylo možná dobrý, že ještě by po tobě někdo šel. To asi nehrozí. A teď za náma ten beast, sakra! O, ale to vypadá dobře. Tak jdem na to. Koukáme. Nevím, já vždycky mi přijde, že jakoby jak začne hra, vlastně v podstatě, takže vyrazím jako poslední. Dobře no. Tak musíš koukat na čas. No to jo, já spíš jako neudělám takový ten rychlej pohyb jako reflex, že najednou to dvojitý V, že mají zmáčknout. Jo, takhle to myslíš. Ok, dej dolů, checkpoint. Teď zas nahoru. Jo, ježišmá, teď jsem spadl malem. To by nebylo moc... Ty vago, no, já spadlám. Tam si hlavně dávej pozor, tam máš posuvný, jo, takže prostě ty na to stoupneš a ono to s tebou jede.
Já vidím. A to, bylo to bylo dobrý, já jsem spadla na tom, jak ti to vyhodí a musíš jakoby v pořádku přistát. Jo, tohleto, no to taky bylo, no. Tam jsem mám právě a spadl. Ještě někam nahoru lezu. Jo, dobrý. Good. Máš to. Good. Hele, a je dobrý, že tam vlastně vidíte jak viny, tak i vlastně kolik her jste vyhráli za sebou. To je taky dobrý. Počkej, kde to máš jako kolik jsi jich zahrál? Jo, tady win streak 4. No, to je zajímavý. To je dobrý. Takže vlastně v podstatě v tom můžete i tryhardit, kdo to má rád. To je vlastně pravda. A teď ten Marek, dej to sem. easy, dáme to Rainbow, to jsme neměli. Jo, jo, to jo, pak je tady ještě nějaký Forest, ten vypadá taky dobře. Ten by se mi taky hodně líbil, no, na to bych byl taky zvědavej. Na to, tak to zkusíme, že jo? Jo. A zase krása úplně jiná ta hudba. Jo, jo, teď jsem si ji hned všimnul, hned jak jsme se připojili. Tak víte, jak... že vás to i nabudí, jakože to, že prostě musíte... Chápeme se. Prostě vyhrát, hrát dál a tak. Jasně, chápu. Oh, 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 pozor, to co nemáme rádi ani jeden. Dobrý. Doprčic, doprčic. Pohodě. Dělej, já to chci dát první, Jako vážně. Jo, protože jsem teďko tady fakt první, tak to chci fakt zkusit. Prosím. Já jsem v řeči, no já tady chcípnu. Ne, to dáš. Dáš, Malky, já ti věřím. Doprčit. Chudák, tej týpek spadl přímo před koncem. Ty kraso, pojď, Maky. No, dobrý. Ty bogo, to bylo jednoduchý jak facka. Ne, bylo to hrozný. To přeskakávání těch laserů, tak to bylo fakt hrozný. Já jsem konečně první, Maky. Sakra. A kdy budeš první ty? No, nikdy. Easy to Forest by se mohli. Jo, pojď. Forest. Teda doufejme, že vyhraje. Jo, vyhraje, dobrý. To by mohla být taková ta temná hudba nějaká. No. Bych si tam uměla představit. Mohlo by něco s tím Halloweenem. A mě by hlavně zajímalo, jako, co můžeš jakoby získat za ty candy corny, nebo co to je, jo? Nevím, já bych ti řekla, jo, kouknu se do shopu, ale naštěstí je dobrý, že když nechcete hrát, tak si tam můžete dát, že jste AFK. Což si myslím, že je dost výhoda, protože, co si budem, ty mapy jsou tady fakt hodně rychlý. To jo, no. Vlastně potom ani nestíháš dávat, že... Nestíneš ani nic koupit přesně a tak, takže je to dobrý. Takže kdo by se chtěl na to kouknout, tak může. Já se asi koukat teďka nebudu, když tak příště. A zatím se budu soustředit tady na výhru. Na výhru. Pojď. Chci další win, že jo? Jo, já tě chápu. Rotující pivo tady spadlo. Rotující pivo spadlo, cože? No vždyť spadlo. Jo, jak to právě jako řekla, že... Hele, to... budu asi třetí, pokud nespadnu, právě jsem spadla. Ne. Ale dobrý, furt to zvládnu. Že jaďko jdu po nějaký soše, ježišmarja. Tahle ta mapa vypadá velmi dobře, se mi líbí. A mám to! Zase jsem první. Je fakt, že taková i dlouhá mi přijde. Je jo. Ty bogu, teďka jsem málem spadla znova na té na stejné části. To nesmíš. Ta hudba je fakt taková dobrá. Vy? No ale já bych viděla to, že možná po týletý... ne, jsme tady. Dali bychom si ještě jednu hru. Protože na to, že kolik her jsme si dali, tak jako strašně rychle to utíká. Takže si dáme ještě jednu hru a nějakou těžší bychom si mohli dát jakoby na závěr videjka. Tak, dáme si teďka aspoň medium mapu, teďka jsme si tady chvilku s Vendou počkali, dvě hry, aby jsme měli hard, ale tak bohužel se nám to neštěstí, tak dáme aspoň tu medium, jinak jsem se koukala na ty coiny a na ty odměny, tak můžeme si pořídit takovýhle partikly okolo sebe, který můžete mít, a nebo změnu jména mi tak přišlo, nebo jakože jak to budete mít napsaný. Jo, já to mám napsáno, že Scarecrow, no. No, doprčic. Hele, tak to asi nedám vůbec, tohleto. Ty vole, na tomhletom jsem minule chcípla. To si děláš legraci. No dobrý. Bože. Takže hra, kterou jsme vlastně hráli, myslím, že snad možná i první, tak i jako poslední, tak jsem chcípla hned na začátku. No tak to máme celkem dobrý závěr na konci videjka. Tady ještě počkáme na Vikyho, jestli to dá, ale vypadá to, že to dá. Tak samozřejmě výhru mu... Ne. Ne, tak nedá.
Jakýž těžko, no, on furt padá teda, koukám. No, očividně už to nedá. Je to asi opravdu fakt těžké, i to médium pro některé lidi, kteří jsou fakt dobrý, nevadím. Ono jako kdyby na začátku nebylo to obskakování, tak to dáme třeba, viď? No, možná jo. Možná jo, no, tak už to jde nahoru, nevadí. Vicky to nezvládnul. Já doufám, že se vám to aspoň líbilo takhle trošku, tak jako trošku jsme si, nikdo to neudělal. Ok, tohle mapa je fakt těžká. Hustý. Jinak je to pro 12 lidí, což je jako dobrý, možná i jako na stream je to celkem dobrý, no uvidíme, třeba se poštěstí. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.